Dobrý večer, vítejte nám po zápasové tiskové konferenci po zápase play-off Evropské ligy mezi domácím Slovanem Liberec a hostujícím kyperským celkem Apoel FC. Já se vítám vítězného kouče Pavla Hofticha. Díky, dobrý večer. A poprosím o shrnutí dnešního napínavého dvoru. Tak věděli jsme, že nás čeká velmi náročný soupeř, který je silný kombinačně, skvělý individuality, velká zkušenost hráčů. První poločas jsme ještě dokázali velmi slušně dostupovat, měli jsme tam několik breakových příležitostí. Druhý poločas už to bylo složitější, tím, že soupeř hodně držel balón. Našim hráčům ubývaly síly a při jejich obrovské tutovce nás podržel Filip Nguyen, o to tam samozřejmě je, takže mu děkujem. Potom tam bylo několik sporných situací v soupeřově vápně. Nakonec ta poslední vyústila v penaltu. Klobouk dolů před Kamilem, že si na to vleze a že to uklidí. Celý mužstvo si to určitě zasloužilo, celý Slovan Liberec si to zasloužil tím, že pohár se Spartou nedopadl, takže už bychom byli dneska ve skupině a museli jsme si to prošlapat znova od spodku přes umělou trávu s větrem, přes nejasné sestavení FCSB a dneska jsme se všichni ve Slovanu dočkali odměny. Děkuju všem spolupracovníkům i celému klubu i hráčům. Děkuji trenérovi za zhodnocení a poprosím vás dotazy na jeden z mikrofonů, aby záznam bylo slyšet, na co trenér odpovídá. Tak kdo dnes začne? Tak zdravím trenére, můžeme říct, penalta za 70 milionů, byli jste případně domluveni, kdo ji půjde kopat? Tak je tam Kamil, exekutor ty penalty, kope je neomylně, jedinou, kde se spletl, byla v Olomouci a ještě poté komise usoudila, že se měla opakovat, protože Mandous byl metr venku, takže to byla jediný jeho omyl a věřili jsme mu. Já zase říkám jediný, co je, že já bych ji teda rozhodně kopat nešel. Petr Havlík, ČTK, gratuluju. Čau, díky. Zeptal bych se, jestli jste rád, že jste to takhle rozhodli a nešlo se do toho prodloužení, protože Apoel začínal získávat převahu a hodně držel balón a zdálo se, že bylo tak byl Apoel určitě v tu chvíli lepší, nedokázali jsme nahoře udržet balón, nedokázali jsme už čelit tomu jejich tlaku, ale znovu opakuju, my jsme se tam dostali do tří situací, kde vlastně to zavánělo už penaltou předtím, určitě ta situace na Tarasa Kačarobu. A oživili jsme to Matouškem, který tam udělal dvě parádní akce, možná, že bychom to dokázali ještě zrovna přes toho Matyho třeba i uběhat, ale pravda je taková, bylo vidět, že i hráčům Apoelu už docházejí síly, konkrétně zrovna třeba tady tomu levýmu bekovi, který ho předtím utahal Peša. Ale samozřejmě, že je nejkrásnější to rozhodnout v závěru, kde už soupeř nemá moc času na to reagovat. Ideální golf, ideální čas. Tomáš Petr, Český rozhlas, dobrý den, gratuluju. Chci se zeptat, taková nečekaná otázka, čeká vás základní skupina, můžete si vybírat z lukrativních destinací, tak co vy osobně preferujete, nebo jestli už máte v hlavě, kam byste se chtěl vypravit? Tak za prvý jsem strašně rád, a říkali jsme to manšaftu před začátkem zápasu, že já jsem tohle zažil s Radkem Látalem před dvěma lety ve Spartaku Trnava, kde Radek Látal jako hlavní trenér dovedl tým do základní skupiny a já jsem byl v pozici sportovního ředitele. Paráda už je jenom s hráčem a sledovat ten los. Teď mě relativně nezajímá, kdo tam bude, když mi moderátor České televize podal otázku s tématem, že tam třeba bude Arsenal, tak jsem se lehce spotil, ale když jsem viděl, jak vlastně soupeř, pod jaký tlak nás dostal, ale my jsme bojovníci, budeme zase o nějaký kus dál, možná přivedeme jednoho, dva hráče, aby jsme zase byli nebezpečnější a teď jsme rádi, že jsme tam, soupeře budeme řešit až při losu a strašně rádi se na ten los podíváme a uvidíme tam Slovan Liberec. Nebo střižba, ne? Já se chci zeptat, jestli bylo i dole na hřišti nebo na střídačce slyšet podporování fanoušků a co říkáte na to, že teď vyšla zpráva, že UEFA povolí, pokud to dovolí místní úřady, že by se stadiony mohly naplnit na 30%. Tak informaci
tady tu nemám o UEFA, ale říkal jsem si, že třeba do skupiny to dokážou udělat, bylo by to fantastický, protože je strašná škoda, že lidi v bezpečném prostoru venku, kde je vzduch, kde jinde by měli lidi chodit, než kde je vzduch, že já tyhle ty nařízení absolutně nechápu, ani nějaký dohrávky, že se potom zhromažďují, tak o tom je život, tak trošku ne, takže já jsem strašně rád, že lidi se budou moct vrátit na stadion a UEFA by měla být ta vlajková loď, která to udělá. Co se týče našich fandů nahoře v zahradě, tak byli famózní, vytáhli si tam i světlice a my už jsme slyšeli při rozcvičování, hráči věděli, že tady mají podporu zahrádkářů Slovanu Liberec a skvěle nám to kluci odfandili a my jim za to děkujeme. Byli součástí tohohle postupu. Zeptal bych se, kam tenhle úspěch ve své trenérské kariéře řadíte, jestli třeba je to největší? Tak trenérsky řeknu, že největší, protože je to nejcennější záležitost do skupiny Evropské ligy v možnostech, které máme. Já jsem to vlastně prožil jako generální manažer Spartaku Trnava, ale jako trenér ne. Takže i přesto, že tam jsem byl strašně blízko Radkovi Látalovi, všechny věci spolu majitelem panem Pórem jsme probírali společně. Takže vlastně tam jsem to zažil z pozice vypkaře, bych to nazval, při zápasech. Teď to zažívám spolu se svýma vynikajícíma spolupracovníky jako trenér. Já zase bych řekl, není to úspěch jenom můj, je to úspěch Pavla Medinského, Miryho Leňáka, Mári Čecha, Tomáše Pupka, celého realizáku. Já jsem jenom součástí tohoto týmu. Děkuji jim za to. Jaké budou oslavy? Tak oslavy Jusufovi, který šel ze hřiště polomrtvý, jak jsem mu říkal, že v klidu, že v neděli máme Příbram, že si zahraje 70 minut, tak byl spokojený. A oslavy samozřejmě, kluci, my máme dostatečně široký kádr. Já samozřejmě viděli jste s Pardubicema, že když ten kádr nezůstane na nějakých kamenech, tak se zbortí. To je logický, určitě se budeme snažit nachystat na Příbram tak, aby jsme před reprezentační pauzou vyvalčili body a máme tady chytrý hráče, Rambo si je pořídí tak, aby dneska to pivo nepřepálili, aby jsme byli na neděli nachystaný. Já je hlídat nebudu, nepředpokládám, že se zboří úplně. Dobrý den, Český rozhlas, gratulace. Děkuju. Postupu. Přece jenom ještě jednou to zkusím směrem k tomu losu. Máte přece jen nějakou zemi, kterou třeba preferujete, nějaký styl, nějaké země, se kterými jste se chtěl utkat? Tak já bych byl rád, kdybychom jeli někam směr Anglie, směr Německo, směr Francie, Itálie. Bohužel mám v té Evropě jako trenér nebo manažer nějakých 40 zápasů a všechno to byl většinou východ, jo? Takže určitě bych se podíval někam určitě bychom chtěli nějakého soupeře, který je zvučný, který je směrem orientovaný na západ, bych to nazval, nechce se mi moc na východ. Když jsem už to skládal před sezónu na poslední chvíli, obměnila se, řekněme, skoro půlka sestavy. Věřil jste, že by to mohlo vyjít až k tomu postupu, nebo to byl spíš takový jako vzdálený sen? Tak nebudu říkat, že jsem věřil do postupu, já jsem to dneska říkal klukům, pro nás Litva a Ritaria bylo de facto povinností, tam by nikdo nám neodpustil, kdyby jsme nepostoupili, protože samozřejmě ta soutěž tam přes ty umělý trávy a přes ten vítr je vnímaná jako podnaší, takže to byla povinnost. Z FCSB si musíme přiznat, že samozřejmě za náma šlo i štěstí a osud, protože kdyby byli v plné palbě v domácím prostředí, tak by ty naše šance byly výrazně nižší, než byly. Nicméně to už bylo z mýho pohledu zápas takový nadplán a toto utkání jsme brali, že je to vyloženě zápas o sen, který si můžeme prožít. Před sezónou bych určitě netypl, že půjdeme do skupiny. Na druhou stranu je potřeba vidět, že majitel klubu a vedení klubu doplnili tým o velmi dobrý hráče, který mají kvalitu. Otázka bylo, jak se nám rychle podaří udělat z toho tým. Už jste mluvil o tom, že byste ten tým chtěl doplnit ještě o nějaké fotbalisty, tak vnímáte to i tak, že teď budete mít lepší vyjednávací pozici, přece jenom každý hráč slyší na evropské poháry? Tak je to samozřejmě pro každého kluka, když jde do skupiny a on se může do toho zapojit, tak je to zajímavá výzva. Umím si představit, že by se třeba vrátil na podzim z téhle cesty Liberec Slavia, tak náš ex-hráč Tomáš Malinský, který v Slávii třeba není tolik využitej, takže určitě si umím představit, že by se třeba mohl Maliňák k nám vrátit. Myslím si, že by to byla ta pravá posila, která by se nám pro tyhle zápasy hodila. To stejný Oskar, ale vzhledem k tomu, že je pro ně využitelný na víc postů, tak
Tam si nemyslím, ale třeba zrovna u Maliny si myslím, že by mohla být reálná šance, aby nám třeba přišel vypomoct.